Hradecká městská policie celoročně monitoruje pohyb lidí bez domova na území města a s příchodem mrazu hlídky častěji kontrolují místa, kde se tito lidé pohybují a nocují. Strážníci chtějí získat přehled o tom, kde se vyskytují a zda nejsou ve špatném zdravotním stavu, který by vyžadoval jejich akutní ošetření. Při svých kontrolách je také poučují o možnosti vyhledat pomoc v azylových domech. Už je pak individuální potřeba každé osoby, která je na té ulici, jak využije těchto možností. Jsou tam ti, co prostě budou vždycky na té ulici a jsou tam zase přesný opak, který využívají, bydlí dokonce na tom azylovém domě a je to třeba spojeno s nějakým prodejem toho nového prostoru a mají tam možnost ubytování. Letos v zimě mají lidé bezdomova v Hradci Králové možnost využít takzvaných iglu, což je tunel, který si člověk vyhřeje vlastním teplem. Uvnitř se teplota zvedne až o 15 stupňů Celsia oproti vnějším podmínkám. A když jste v tom spal, jak se vám v tom spalo? Tvrdý, ale dá se v tom spát. A je tam teplo? Jo, jako teplotu dává. Iglu je nehořlavé, vodě odolné a omyvatelné a na půl roku jej zapůjčuje Charita.